Čau, takže ještě předtím, než začne tohle video, tak bych chtěl říct, že tohle video je sponzorovaný Total Antivirem. Je to vlastně antivirus pro hráče, takže pokud bys mě chtěl podpořit, tak v popisku je na něj odkaz. Jenom tím, že na ten odkaz klikneš, tak mě podpoříš. A samozřejmě, pokud bys mě chtěl podpořit ještě víc, tak si ten antivirus můžeš i zakoupit. Takže díky moc všem, co něco z těchto dvou věcí udělají a užijte si video. Čau, Stromaro. Hodím jídlo do lednice a teda do mikrovlnky z lednice. Hned budu zpátky, jo. Ohohoho. OK, tak tohle už mě nebaví moc. Kubo! Ne, nevím, mě tady asi jako padá třeba stěna na hlavu, nebo co? Můžeš zavolat vrátnýmu? Co? OK, na tohle. Proč máš tady dort, ty vole? To je můj dort. Proč máš tady dort? Ale jak jsi viděl tu stěnu? Ty vole. Čort, ty vole. Oh! OK. Peťo? Jsi v pohodě? Jo. Kuba! Malinko rozdělilo a najednou se začínají Dynamo Eklot zase dostávat k té lepší pozici. Máme dobrý nákup za zády, relativně dobré finance. To taky nechápu. Co je? To má být nějaký herectví jakože. To je jako reakce? Na reakci? Rumor has it something's off at the church. There's blood in the baptismal font and pastor's gone missing. My genius plan was to investigate it. Toda je taká, že na streamu je 18+. Overení účtu na kasíně pýta občanské albo pas, keď si chcete overiť účet na kasíně. Môžem hrať na akom kasíně chcem, pokiaľ tam má človek prístup. Môžem rozprávať akým jazykom chcem, kdekoľvek na svete. Aspoň myslím, či? A ak je hazard na Slovensku a Čechách kasínach v poriadku a na iných je to svinstvo, mali by ste navštíviť doktora. Ty s tým nespraví nič. Jediné, čo môžete skúsiť, je písať na ministerstvo pre reguláciu hazardných hier, co mi dala link, nech zablokujete kasína u nás, čo myslím, že už aj sú. Končím, je čas ísť vyhrať nejaké peniaze do kasína. Čo sa vyhrať? On nechcel... No ja som zvedal, že říkal Hnáčku, ako... Nebo to s tou zdí, ako som si myslel, že aj leží dál, pojď, jak sa tam zaslo a spadlo to tam, tak som si akože říkal, že ako, co to je to. Jo. No. Ještě ten squeaky, nesquiky. Tři vybíhaj do lobby. Dobro, tohle bylo zajímavý, bude, ale prosím nás, pustujou nám furt tu unimu, můžeme třeba chvíli počkat. Nechci tu být. Víš, to je blanda, vole. Pozdravu Hajzeta, který bojuje s obezitou. Co? Má ještě... Voja. Kámo, prosím, nech to fuj. Můj ne, tohle Štěpán 2800 je můj nejoblíbenější streamer teď nově. To je s obezitou. Dále. Pozdravu Hajzeta, který bojuje s obezitou. Kámo, prosím, nech to fuj. Aaaa. Fuj, já nesnáším můry. Kámo. No, nedá sa mi kajka vôbec. No ja viem, ale nedá sa mi teraz vôbec. A kedy? 7 minút, čo sa? Ježiši Kriste, ja čo mám teraz robiť? No nič, tak poď hore, nedá sa mi. Nemôžem ísť byť hore, veď už nie sú pozvaní, môžem chodí hore dole, odtoko. Nedá sa mi, sorry. Ňom, asi. Tak ona má nohavice. Isto má ona nohavice. Poď. Oni také nevystrelili, jak ja. Strieľačine. Pokom. Ona mala tričko. Dobre, tak ju stričkom. Stričkom. Počkej, tam čo strieľaš niekoho inýho? Kom, hneď. Do nej chce strieľať, ja do nich nie. Tam, one, sorry. Nie! To sme stalo taky. Kamo, by the way, jak kdybych vystřelil, tak kamo, mám tak dobrý konec do píči. A šel bych tam ještě za tím Silasem, nebo kdo to tam byl.
No, já prostě chci vystřelit, ale nestihnu to do piči, protože nevím, mám rád, tak čekal ty kokon asi. No střel, no já vím, Honáčku, já jsem se veškeré díval na všechny konce, když jsem se nudil, vole. My jsme byli na kompe. Kamu, ale já jsem chtěl střelit prostě, jenom já nevím, jako jestli jsem mířil do... Mně přišlo jako, že ona to tam měla třeba tak 8x díl, než já mě přišlo. Nebo že zmizlo během půl vteřiny, kámo. To je nějaký glitch podle mě. To byl nějaký rychlý quick time. Máš těžký život. Já mu pomůžu. Co se může stát? To zlo už tady není s náma ve sklepě, že jo? To já chci mít taky nějaký takový rozdůležitý. On má prsten moci, proto mu pomáhám. A fakt, že jo? A proto po něm jde Smeagol vlastně. Jo. A je to. Oh, ty vole, dobrá a reference to... na pána prstenu. To bych nečekal od Melikara. Tam, je to tam, oží. Mě zajímá, jak to dopadne, kurva. Kamo, nemyslnul jsem. Čau, Karo, dosáhl jsem nemyslnul. Vždyť jsem ani nevystřelil, já jsem chtěl vystřelit, ale nestihl jsem to, protože jsem mířil. A chtěl jsem se ujistit, že ho trefit. Maset. Ty pičo. Mě OP. Tak vidím, že jsem OP, že to je nějaký čemp. Banger starý. On má horší kvalit, než mi nejá stream legit. Rychlý pance jsem tady viděl ten, jak se to jmenuje. Kurva! Co to je za hru do píči? Jo, revalora. Frajírek, vole. Unavil jsem jako malého kluka. A jsem si s tebou jenom pohrál. Chcem, že bych si tě vzal... Michale, dost! Mi sejbola. Nebo se nezvedne? Jsi cípla taky? To taky nechápu celou hru, že to je Dying Light, ale to... Nebo to není Dying Light. Takže šup do vody. Počkej. Co? Jak se vám líbila moje kachna, Eva Vík? To je divný. Tak teď nic nevidím. Já jsem našel výbornou reklamní plochu. Ale klidně, já možná radím medlu. Počkej, já si ti ukážu na webku, já si ti budu vyhovovat. Počkej, ještě dám. Já si ti budu vyhovovat, mám okolo 230 kilo. Počkej, co? Oh shit, to kdo je? Oh můj bože, to je ten nejlepší hráč Valorantu. OK, tak to znamená, proč se musí dát 5 hlav. Jinak nevím, co by tady dělal ten klip. One v one with Bumba. 0-1. Helma, Tom Henny, ty vole, co seš moje máma? Okej, okay, dobře, možná jsem si měl vzít helmu, no. Kudu ti jaký dlouhý papírek? Právě se vědokal, že čím je zpráva delší, tím je papírek větší a tím je zároveň jako větší šance, že budu on papírek s výše zmíněvanou dlouhou zprávu nakonec vylosovan. A samozřejmě, že je to jen hypotéza, ale myslím si, že za zkoušku to rozhodně stojí. Protože prostě proč to neskusit? Děkuji za pozornost a uvidíme, zda tato vymakaná a maximálně sofistikovaná metoda bude nakonec fungovat. Ale... To je dobrý nápad. To je velmi dobrý nápad. Tak. Tonda Mikasan jde do hlavy. Hotové! To jak udělal, kurva? Hotové! Hotové! Hotové!
Hey, kappa kappa, hey, kappa kappa, hey. Jetzt ist Twitch-Chat an.